Kanárie Ride, to znamená půjčovnu na kanárských ostrovech a zároveň člověk, který dal vzniku okruháři CZ. debilní název jsem měl první. Okruháři se měli jmenovat e -pedok, jo, ještě s pomočkou tam. No, tak tomu budu říkat okurkáři a tak. <laughs> můžu to teda říct tady je taky, že mám v hlavě fakt věc, že bych chtěl dát uh, zpátky něco tomu Česku. Jako chlebičky jsou super, ale sex je taky dobrý, takže... <laughs> Vážení diváci, vítám vás u dalšího dílu podcastu Celiška v Apexu. Moje jméno je Eliška Coufalová a tenhle díl je o srdcařích ohledně motorsportu. Mým dalším hostem je člověk, který vlastní a zároveň založil Canary Ride, to znamená půjčovnu na Kanárských ostrovech a zároveň člověk, který dal vzniku okruháři CZ a dál bude prosperovat ve svém biznisu ohledně motorek. Ahoj, Ondro. Díky vítám za tě. Je díky. to Ondřej Vymětelík, teďka působící na Kanárských ostrovech, respektive na Gran Canárie jako takové. Je to tak, no, je to tak, přesně tak. Tak díky za pozvání. Ráda se stalo, vítám tě. A zároveň první otázka mě tak jako vysvětla, kolik motorek si za svoji celoživotní kariéru byl schopen rozebrat, ale zároveň i složit. Jestli tam byly třeba motorky, který si nebyl schopen jo. složit. <laughs> <laughs> Ale složení, tak hm, tak to je, to je docela dobrá otázka. Ale já začnu úplně na začátku. Ta, ta láska k těm motorkám vznikla, když jsem skončil s hokejem. a Koupil jsem si svůj první motorku, Aprilia Pegaso. Mhm. A vlastně z dvou, dvou taktu, to, to prostě muselo jako... Jo, to, jeden to, ale to bylo na srdíčko vždycky ty dvě Ale takti. To, bylo, to bylo, pravidlo bylo jeden den jezdíš, jeden den opravuješ, jo, uh -huh. takže takhle. No ale ta, takhle jsem začal prvně jako se o to zajímat, rozebírat a pak ta láska jako, mechan, jako mechanické části motorek byla Kajiwa Mito z roku 92, 7 výborná motorka uh -huh. dvou takt. No a tam tam se to jako Sralo hodně, takže <laughs> Takže poměr, co jsi v dílně a co jezdíš, se ne... dozvyšoval. Takže jsem tak se jsi dostal jako kdyby i k tomu mechanikovi a, a kolik jsem jich rozebral, asi nějaký to budou, no, když jsem pak studoval ještě v, v Brně na mechanika, takže tam jako v dílně jsme rozebrali dost, pak jsem v chlup i jako studoval, teda jako kdyby studoval a pracoval v dílně, takže nějaké motorky, to budou. No, to slo, no složení počkej, vždycky... Ale teda, kolik jsi teda složil úspěšně? Ve chvíli, kdy jsi je rozebral, tak samozřejmě většinou tak přebývají přebývají to musíš... Jo, To bylo vždycky nejhorší, když v ruce zůstalo no. něco a no, nevím. <laughs> Přidám to k dalším. Ale ale tak složit to musíš, jo, to prostě nejde. No. Jako, když uh, jsme pak s měli kaféry tak takže to spíš se rozebíralo, než se skládalo. No. Takže to, <laughs> ale to pak To, to tam dobu. asi jako do, dostaneme se, tady zrovna k tomuhle období, ale uh, vlastně spousta lidí zajímá, jak se z tomu dostal a takové další věci, taková ta historie. Na to se tě ptát samozřejmě nebudu, protože to je probíráno všema možnýma <laughs> A nemyslím si, že by to asi ještě lidi jako zajímalo, Ale uh, jakým způsobem si v sobě zjistil, že budeš schopen vlastně smontovat a rozmontovat motorku. Jako takový ten cit pro tu techničnost a to, že by si najednou chtěl studovat ten obor, který si studoval. Uh, no, jako já jsem úplně, ne, jako, já jsem sice to studoval, ale že bych nějakou obrovskou praxi jako mechanik, to se jako nepavažu, jo. Samozřejmě jako vím, jo, do, asi bych dokázal udělat spoustu věcí, ale myslím si, že je spousta lepších mechaniků než já. Ale um, Tenkrát tady není v České republice, jako já jsem totiž byl na střední v té době, když jsem se začal zajímat o ty motorky a nebylo jako jít na vysokou že jo? nebo na vyšší odbornou, tak to neexistovalo. Takže v Brně, jít, takže to bylo střední škola a jít zase na učňák. Takže já jsem tenkrát mě bylo už 20. A šel se normálně na učňák tam tam vlastně v prváku jako byl v takovém tom munduru, že jo, jak vlastně v prostě bloku. A normálně jsem tam, si pamatuju první Modrý úkol... modráky, modráky, jsem to říkal, ne? – A normálně první úkol byl prostě, normálně to byla Uh, uh, kostička hliníku a si to tam pilovat pilníkem a tak to začalo. No. Ale bylo dobré, že tenkrát nám uznali už uh, ty předměty, co jsme měli z materitu. Nás totiž bylo víc těch starších tam, víš. Mm -hmm. Takže tam byli prostě 15 letí uh, fakani a, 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 my. posadil na vyšší úroveň. Ne, jako prostě, že byl opět, a já jsem třeba nebyl nejstarší, tam byl ještě byl jako kámoš, který, nebo, uh, který měl už ještě rozvíc než já, 25, že jo. Ale doteď je to podle mě furt jako nejlepší škola a obor, pokud se by někdo fakt vyloženě mechanik motocyklu. Mm -hmm. je pravda, že co jsem tak jako pak zjišťoval po škole, tak toho, že to začneš pak ještě dělat do budoucna, je prostě z těch kluků u toho oboru moc taky nezůstalo, víš, takže. z no ale... těch dob ty kamarády, kteří, kteří stále montují, mají svoje garáže, mají, mají, jsou u toho? A... Má, jako vím o pár klucích to, co mají, prostě svoji dílnu, a, nebo pracují někde jako mechanik, no. Mm -hmm. takže, ale, ale tohle nebyla určitě tvoje cesta, že by se s, s mechanikem chtěl stát a no zůstat ne, já u jsem toho? měl, ne, já jsem můj sen byl, že budu mechanik v Anglii. To byl já nevím proč, to jsem si tak vždycky představoval. No ale pak jsem se dostal k tomu Španělsku po škole, no, takže, ale věděl jsem, že by mě to jako strašně bavilo být jako v cizině, prostě jako pracovat dílně. Ale je to, je to, těžká práce, si myslím, že jako prostě mít, um, Možná taky nedoceněná trošku, ale jako dělat to každý den, tak víš, to, člověk zjistí, to fakt musíš jako hodně milovat, no, abys prostě mm -hmm. každý den stával a dělal tam jako. Ty Teď... úkony, který vlastně musíš udělat a ve chvíli, kdy jsi ve fabrice, nebo respektive v továrním nějakým týmu, a nebo právě mechanikem jedné značky, tak máš jasně daný úkony a máš na ně čas no vymezený. T... Hmm. Ale třeba, jo, to byl taky jeden z těch snů, že jako budu v MotoGP vlastně jako mechanik, ale mm -hmm. to, to jsem tak strašně rád, že se to nestalo, nebo ta je těžká práce, oni ti kluci. Uh... Vím, že to moc peněz není, jako kdyby relativně na to, co, na to jaký mají stres a jaký mají jako, jako, jako váhu zodpovědnost. a zodpovědnost. Jo. A že hole, když vidíš ty, jak, jak, to tam prostě... Já třeba, když vidím nějaký pád, tak si jenom představím, jak, tí, jak borci tam prostě v garáži říkají, ty vole, ne. A že co, <laughs> celou noc třeba budu muset makat, jo. <laughs> Aby to prostě postavili a, a, znovu a tak to... To je těžké, jako ob, velké obdivno. Mhm. Klikni na odebírat, pokud nechceš přijít o další podcast. Můžeš nás poslouchat také na Spotify či Apple Podcast. Pak. Dostáváme se k té vlastní části, kdy ty ses dostal i na závodní okruhy, nejenom z Vlastně teďka budeme říkat Cecku, jo, ale z těch svých závodů <laughs> a jednotlivých kubatur jako závodník nebo člověk, který. Já jsem byl vždycky v realizační, já jsem byl vždycky v tým jako mh, závodník jsem toho moc nenézdil popravdě. Takže... A to znamená, jako že nenajezdil, že si spíš montoval, anebo nenajezdil, že si nebyl tak, uh... no, tak. My jsme uh, s těma a to bylo tak, že my jsme uh, začali jezdit jako, postavili jsme tým a já jsem tenkrát jako ani na to neměl nějak prachy nebo tak, takže to jako je náročný, že jo, ty, ty, motorka a teď ty závody a z těch gumy a tak. Takže m, vždycky jsem byl tak jako, jsem buď jako něco montil nebo organizoval, no. To ti šlo, myslíš, líp, než že by si jezdil? No, a možná. <laughs> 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 že by si změnil ještě teďka na starý kolenách svoji, svoji, kariéru, mm, mm, víš? Když se a tak jako učitě, do předchozí doby. Jako třeba Román, že nebo bylo tam víc kluci, co by rychlejší než já, to je. Jako. Mm -hmm. to já s tím nemám problém to uznat. A... Asi, asi nemám jako takovou tu schopnost jako úplně vypnout ten sebe záchovy pořádně mm -hmm. takže já, jako pro mě vyždění motorce je fakt jako poznávání a cestování. K tomu se ještě dostaneme, ale, ale, takže takhle to bylo. No, toho. Ať to trošku ucelíme, tak ty vlastně to, co jsme řekli, tak máš vystudovanou mechaničinu, ale zároveň se dostal právě skrz svůj koníček a vášeň k těm okruhům a spíš k té mechaničině jako takové nebo respektive k pomoci. A teď tam je vyhlasné jméno Simon Krafart, kdy se byl byl mechanikem jo, Simona a mohl si cestovat díky němu vlastně i po světě. Jaká tohle byla zkušenost? Protože myslím si, že tohle to zrovna málo kdo ví, že spíš když někdo vnímá Canary Ride a Ondřej Vymětalíka, tak vnímá vlastně jako půjčovnu a nevnímá to, že by si někde montoval motorku ve světě. No tak k, k, k Simonu a jeho projektu Motovudu, tak jsem se dostal tak, že jsme, když jsme dělali okruháře CZ, tak jsme přeložili jeho první DVDčko, který on udělal jako v angličtině a udělali jsme normálně titulky, víš. A já jsme mu normálně napsali maila, to si ještě pamatuju, a on tenkrát jako, že to je super nápad a jsme si normálně udělali, vytiskli jsme si jako, přeložili jsme tu stránku, no DVD, ještě klasicky, že jo, to ještě nebyly kurzy online. A to se strašně staře teďka. <laughs> ale... Uh... No jsme před chvilkou probírali, kolik tě je, že jo? No, tak diváci no. si můžou samozřejmě typovat, a kolik je Ondrovi. No 29, takže... <laughs> ale uh, no a on tenkrát řekl, že že bude na okruhu v Brně, a hm, tak jsme tam za ním jeli. Teďka dokonce mě na, na Facebooku vyskočilo, že to je 10 let, co jsem dával tu fotku tam. Mm -hmm že se zase stane. <laughs> ale, ale, to bylo tak, že jsme se napotkali a jakože super, a že to byl prostě jako ex MotoGP závodník, který má teda jako dělá teďka to, teďka už teda ne, ale dělá toho instruktora. A abych to teda zkrátil, tak rok potom přijel znovu a psal ještě nám e mail jestli nevíme o někom, kdo by mu pomohl s těma motorkama, mm -hmm. že tam to je pravou ruku. Jako, jako mechanik jo, ale tam jako neděláš úplně prostě nějaký složitý úkony, ale musíš jako rychle prostě jo. Základní věci, základní věcí, ale rychle tlaky, ale nastavení. Ano, přesně tak. Jako, že já si pamatuju, že on to ze začátku kontroloval vždycky po mně a pak jako, jak získával tu, že to prostě ne, ne, neposedu, tak, jsem tam už, jako, tak už tomu věřil, ale byl prostě schopný. Já jsem prostě třeba jako, když jedna desetina, tak to, to okamžitě přijela a úplně, že to, to, je divný. Prostě víš, že to prostě poz... To. totálně, jako to, bylo, to, to prostě byl úlet, jako jo, fakt. A, a to, vlastně my jsme tenkrát ani tam, to nebylo v barech, to bylo v PSI, takže to poznal, no? jako mm -hmm. je, je, jeden dílek. Ale mm, zkušenost to byla samozřejmě jako to je obrovská, to je v angličtině. A teďka my jsme nejezdili po těch okruzích ve Španělsku, byli jsme i ve Francii, v Silverstonu, v Čechách jsme byli, že, na Slovensku. Mm -hmm. Co jsi a. od něho třeba nejvíc dozvěděl, nejvíc naučil? Čím vlastně bylo byl pro Takhle, tebe? pro mě, jako, kdyby ne, jako z mechanické stránky, to, to není tak zajímavé, tam prostě měníš prostě gumí, destičky a olej, ale, ale prostě se s tím člověkem 24 hodin jako mm -hmm. v kuse, že prostě, na hotelu, teďka ty cesty v tom, třeba dostat cesta Andory, kde on jako žije do Cherezu, tak to prostě jste spolu furt, jako víš, a, Takže jak já jsem byl v Andorze, u nich, že dost často, udělal jsem jim pak ještě i web s rodinou se taky znám, takže to jako tahle část, víš, že spoustu, spoustu historiek z MotoGP a to se nedá publikovat, protože to je... No tak... možná tohle by právě diváky zajímalo. No to ale... U jste spolu strávili jak dlouhý čas? No to bylo, já jsem tam byl 2013 do 6, šest... no tři roky, to, bylo, jako tři, 4 čtyři roky. si myslím, že těch historik je docela dost je to za to, to fakt, chvilinku. to mas, jako, Je to fakt masakr. Pojď si na se nějakou vzpomenout. Ale to, to... <laughs> jako já nevím, ale třeba my jsme byli, uh, jako, vy, tenkrát GP uh, 500, že jo, sezděli mm -hmm. pětistovky a vlastně, já teďka nevím přesně ty jména, ale říkal mi, že tam prostě se kalilo jako strašně, uh, někdy, takový ty závodní, jo, nebo třeba byli extrémní cholerici nějací, mm -hmm. závodníci, myslím, že ten John Kocinský takový ten závodník sezděl na Kadživě, že, že, a jo, různé charaktery a tak, a tak jo? takže, a bylo, ale taky mi vykládal, jako, jak, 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 on se vlastně k tomu dostal a, že to je fakt strašně o... Je to o té náhodě, jak se říká, respektive o těch cestách, který vlastně nevymyslíš, ale máš ten vytyčený cíl? Musíš být jako, jako super talent, podle mě. Mm -hmm. A A taky asi k tomu hodně. A ty lidi, na který máš kolem sebe možná i? Jo, a asi si to hodně mění teďka, víš, že mm -hmm. tenkrát prostě on... A hodně, hodně musíš do toho jako vložit co, ten, ten svůj život, že se ostěžoval z toho zálandu, do, prostě do Evropy a, prostě, prostě, a žiješ jako docela nuzně, víš, že jste v karavanu někde a tak. Mm -hmm. Takže vlastně dívej, doteď to je, že co jsou na tom topu, tak prostě mají 90 toho, co pak ten zbytek toho pole, že, když jít třeba platově a tak. Jo. Mm -hmm. Já teda už jako moc nevím, ale tak nějak se to furt myslím, že to je, že prostě prvních top jako pět borců tam je placeno královsky a, a zbytek prostě. Většina nosí ty peníze tam místo toho, aby se zbytek je prostě musí do jako do, do, doníst partnera nebo tak, no. Takže, mm -hmm. Takže... Když jsi viděl tady to závodní pole, chtěl jsi se někdy stát právě takovýmhle závodníkem? Nebo ti to stačilo být součástí vlastně toho realizačního týmu? Uh, to je dobrá táska, no. Nikdy. Jako asi by mě to bavilo závodit, ale... Ale to... Jsi soutěživý typ? No, asi... Tak něk... hrál si hokej, tak předpokládám, jo, že by jako tam jo. nějaká soutěživost měla být. Asi, asi soutěživost mám teďka v podnikání, podle mě, <laughs> že jako, to mě jako baví jako posouvat, <laughs> ale... Hmm. Že, hmm, jako na olympiádu jsem ještě teda nepřemýšlel, že bych... <laughs> jo, ale v hokeji jsem chtěl, jako, chtěl jsem být v NHL, taky jsem se nedostal, ale, ale tak to je jako jiná story. Ale soutěživý jsem asi, ale mám rád i prostě jako... Asi bych se kvůli tomu nezabil, no. víš, že mm -hmm. mám rád prostě i... Prostě... Máš ten pod sebe záchově a víš, má, co mám, život rád... vlastně stojí. Jo, já třeba... Mm, když jezdíme i na těch motorkách tam tam vidím prostě ty si dostaneš do nějakého limitu uh, jako technických zdatností na motorce, že prostě mm -hmm. jak do, a, a pak je tam obrovská část toho kolik seš schopnej a ochotnej do toho jako vložit do toho risku. že mm -hmm. prostě jo, když jako když se bavím o jezdění na, na na silnici, tak uh, někdo prostě tam jo, někdo třeba fugy brzdit úplně na poslední chvíli a pak má takový prostě úplně jako uh, margin uh, aby se tam mu něco nestalo, jo? Mm -hmm. Že když tam vydá autobus, tak. Sorry. Ty jsi zmínil vlastně, že to je pro tebe výzva, challenge nebo soutěživost, co se týká podnikání. A možná odpálíme právě tu historii toho, že jak vzniklo tvoje podnikání, nemyslím na Kanárských ostrovech, ale myslím právě tím vznikem okruháři CZ, protože to je zrovna domena a respektive značka, která probíhá mým životem už poměrně dost dlouho, protože rád, pro okruháře učím, respektive myslím si, že jsme taková rodina aparta, parta, kdy se se setkáváme opravdu v celý rok a celý rok učíme ty lidi. Je to krásný, ale vlastně, když jsem zjistila, že ty jsi u vzrodu, byl jsi mm. u zrodu okruháři CZ, tak jsem si říkala, ty bro, to je hrozně zajímavý, já už jsem vlastně jako takovou tou personou, která tam už je a je tam zalistovaná, ale vůbec vlastně potkávám personu, která mm. vymyslela logo. Ve chvíli, kdy se zprobudil, ty jsi mi říkal, že najednou si zjistil, že to nebude právě ten název a teď ho řekni, prosím. Srašně, strašně, debilní název jsem měl první. Okruháři se měli jmenovat E-pedok. Jo, ještě s pomočkou tam. Jako, nevím, ale třeba bys byl uh, takový ten kultovní, nebo před, něčeho jako E-motorek, nebo já nevím, no, čeho díš, dostatního. No, o 10 let. Ale, takže tenkrát, a a furt mě to jako, jsem si říkal, to je takový divný trošku, víš, jako a hlavně s tou pomlčkou, jo, ta, ta, doména s pomlčkou, to je, to je šilený. Takže a tenkrát jsem mě, tenkrát o jako to slovo se používalo, ale ne moc, víš, jakože mm -hmm. furt to znělo trošku divně, jo, opravdu. Jakože jsem si vždycky říkal, no, tak tomu budu říkat okurkáři a tak. <laughs> tak to <laughs> a, mě zajímalo, jestli se nikdy stalo. <laughs> a jo, určitě, no. a, takže, t t takže tě osvítilo, probudil se, jo, jo, no sen my, a es, hele. Jo, já si pamatuju, já jsem ten web ladil v pět ráno vždycky, když jsem nesešel do školy, takže um, to bylo, uh, to jsem si pamatuju, že to bylo snad dva tři dny předtím, jsem to celý změnil, to jakože mm -hmm. to, uh, to jméno a doménu a, a už byl web a to, ta, takže, takže to, to naštěstí teda, protože jinak to by bylo hrozný. <laughs> a k tomu logu, no, takže nejenom jako um, já jsem udělal jako ten koncept, jako, mm. co to mělo být. To mělo že být zpravodajské web a tak, komunitní. Takže jako něco v dnešní době, kdy si představíme .cz, jako by web web, anebo? No tak to byl web, který jako uh, měl být jako komunita, parta. Jo, sdružující informace jo, ano. a no, tak prostě, dále. Ano, ano. No. A, a my jsme tenkrát dělali ty, ty reportáže a tak. No, a logo, tak zajímavost, to jsem ti říkal, ty se jsem zde tady ptal za, za Kulusí, co, jestli víš, kdo je ten panáček, že jo? A to prostě byla fotka Caseyho Stonera, kterou jsem nějakým způsobem upravil ve Photoshopu, a už ani nevím jak. Ale možná ještě nedohledám to, pak ji třeba dáme pod video, ale <coughs> Casey Keisy no, Takže kdo ho nemá rád, takže sorry. <laughs> <laughs> Teďka v tuhle tu chvíli si představí helmičku a panáčka. Třeba nějaká fotka tam máme. z profilu, jak on se tak jako nějak drží za, za, za helmu a mm -hmm. nevím, co tam dělá, ale. Ale to je taková další jako zajímavost, kterou asi nevíš. No. Čekal jsi, že se vlastně tenhle ten web přerodí až do takovéhle agentury? No já musím tady dát jako kredit klukům, že já jsem odešel tenkrát, jsem začal jít do toho Španělska a už jsem věděl, že tady nebudu, tak jsem je to jako předal, prodal a jsme tenkrát, já jsem tenkrát udělal první sněma něma uh, mm -hmm. a Ring, jakože a, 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 a kruhový na spz -kách. a, <kým> Takže jak to, co z toho vzniklo, tak to není jako moje zásluha, to je všechno jejich zásluha. Tak si řekl čau párek a šel si. No a pak jsme se domluvili, ono tenkrát to bylo, to nevydělávalo nic, to bylo strašně, jako to, to bylo z lásky udělané, že ho Honza a prostě Román, a pak se přidal Miloš, tenkrát ještě, v, to, bylo, to, bylo, to bylo pro mě rok 2016, nebo 2015 možná spíš. Mm -hmm. no. A takže to je jejich zásluha, co si z toho udělali, že teďka jsou samozřejmě profici. A my jsme byli jako jen tak ale to, to, to asi nebylo tak doceněné. <laughs> <laughs> tak vždycky ty začátky něco stojí, něco bolej a někam se to člověk potřebuje hmm. posunout a dostat a nějak se spálit, že jo? Takže prostě jo, jo, přece jo, jenom jasně, jako to spálení. Ono, v té době se začalo, předot, jako začali se dělat ty, že začali lidi prostě si platit tady ty služby, mm -hmm. to tenkrát za mě, když jsem začal s motorkama, vůbec nebylo, víš, Tam jako že by si platili kouče a že by si platili trénování, to. To vůbec nebylo, ale viděli jsme tam takové jako, takovou mezeru mezi tím, že je spousta lidí, co prostě nemá okruhovku, jako mm. druhou motorku, ale chtělo by si zkusit ten okruh. Tak tenkrát byla ta idea taková, že pojďme teda stáhnout i e borces. normálně. Což si myslím, že jako funguje a povedlo se, že že prostě v klídu si můžeš vyzkoušet ten okruh a. A zjistit, jestli ti to baví, jestli budeš jít okruh, jestli budeš samozřejmě vstup, víš, jako? závodit a mm. tak dále. Mm. A ty se svezl na nějakém závodním okruhu? Jo, jo, byl jsem v Brně, byl jsem v Kart Kartachena, mm -hmm. ve Španělsku. A to je asi tak všechno skoro. A nebyl, že... nejezdil si, vím, že na Gran Canaria má jo, tak, jo, je no, Jo, tak, ano, na Gran Canaria <laughs> máme okruh. Tak tam bych jednou chtěla se podívat. Jo, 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 tam <laughs> můžeme tam zajet, no, Tam, tam jsem jezdil, na, na multistrádě se tam je. Vá, jo, jo. Na tý svý 2.17? Ne, ne, tak to už je na té 2.22, to už. Jo, já jsem si říkala, že na tý 2.17 by ti to asi úplně... Ale jo, v... Tam, to je docela, strašné. je sranda. dokud se budeš mít Ale dobrý je to, že když máš vždycky takovou motorku, která tam nepatří, tak se mm -hmm. snažíš víc, aby jsi prostě tam že jo, nějaký... Ty... Tý... Borce na kolenou. <laughs> Já když vždycky vidím ty fotky tam přímo z Mas tak všel... ty borce jsou fakt jako drsný, hmm. musím jo, jo. říct. Ale teda jako kruh je to takový, že jo, malinký, no, tak jako nic moc. Tak stejně jako naše poligony nebo malé okruhy, které tady jsou jo. v Čechách, akorát oni jsou víc technický oproti asi A to je, že máš výhled na, na, oceán, tak to je takový... Jo, taková taková romantika. F, to je takový jako evropský <laughs> uh, Philip Island, jo? <laughs> hmm, to je pravda. To nejzajímavější ze zákulisí v Apexu najdeš na Instagramu Apexu a Stropcast. Nezapomeň nás sledovat. Dostáváme se vlastně k tomu dalšímu podnikání a respektive cestě, kdy si řekl, tak dobře, okruháři, teď to prodávám, teď nebo nějakým přenechávám těm klukům. A co vlastně budu dělat? A v té chvíli jsi se určitě setkal s Jindrou, jednou stopou, tohle nesmíme samozřejmě jo, zapomenout, Jindrou, protože tam je a, asi hmm. milník v roce 2013, předpokládá. my jsme se potkali zpát. už v době, kdy jsem dělal okruháře. No. Aha, ja, jo, a jsme pak začali mít, jsme se skamarádili a začali jsme spolu na motorce tenkrát začala doba a cafe racerů, takže budeme mít dílnu, víš, jako jsme to jsme šli taky, prostě taky Jako hlavou do ne? No ne, to prostě tak šlo přirozeně, ale vůbec jsme si nevědomili, co to jako obnáší, to je, to může dělat pár lidí v republice, mm -hmm. aby se tím mohli živit, víš, jako to my samozřejmě, jsme to rozebrali všechno v naději, že to složíme, ale nes... <laughs> jednu motorku jsme složili, no a... Jednu? Jednu noc. Jako jednu na zakázku, nebo jako Ne, ne, to, bolo, ano, to bolo, Ale to bylo pro jeho otce, jakože, to byl takový dárek. Ale jinak, jinak to byla taková prostě dílna, když jsme tam měli nějaké motorky, dělali jsme grilovačky a mm -hmm. to byla jako dobrá doba na to, oba strašně rádi vzpomínáme. Jezdili jsme i potom spolu na výlety po Evropě a tak. A uh, takže do docela jako s kamarádími, on často jezdí na Kanári, takže. A to je přesně ten, ten člověk, kterýho jsem poznala já, i taky na Kanárech jako takovýho, protože já jsem se tam ocitla někde v listopadu hmm. loň, předloňského roku, ještě, je když začal kověd, 2020. Hmm. No. tě já vidím, je protože ne? mě vždycky dobrý kafe. <laughs> <laughs> A, Ty, mo a, mě, rdíš, a Motohaus, a Motohaus jsem no. dovezla. A okruháři na triko a na na jo, čepici, jo. Tyjo. tak to, jsem, to bylo vlastně jediný, co se mi vešlo do batušku. Já jsem uzmula všechny možné jiné varianty, jenom aby se tam dostala ta káva a ten hmm. časopis. Hmm. Takže no, jsem takže, neměla uh, víc triček, uh, no. a, takže já bych to jako schrnul, aby to, abych to ne, ne, neplavil, ale uh, bylo to tak, že já jsem dva, uh, už jako cítila, že bych si chtěl udělat taky nějaký svůj projekt další, uh -huh. víš, jako, že jsem byl s tím Simonem, to bylo skvělé, ale jako z toho taky jsem vyrostl, že, jako, že nebudu tam prostě měnit furt gumy jako do kola, ale eh, takže můj cíl byl Španělsko, sluníčko a motorky celý rok. A prostě z toho, z téhle rovnice vyšlo prostě ty Kanáry, což je trošku taky vina Jindry, protože já jsem měl plán, že to bude jižní Španělsko, Andalusie. No, já si právě říkám, že tam no, kolem no, Malagy by to bylo fánno. asi líp. No ale takže jsme měli, já jsem měl takové dvě tabulky sloví. a jsme se domluvili, že pojedeme na jednu lokaci tam a na druhou tam, aby jsme se to jako porovnali. A nakonec to vznikly... Láska na první pohled. Jo, jo, jako pět dní tam a to mě úplně uhranulo. Je to, je to, je to výjimečná lokalita, hodně nedoceněná v tom, že to je furt jako se snažíme to propagovat jako takový prostě vlastně, motorkářský hotspot, mm -hmm. protože vím si, co se stane v Evropě, teďka to, natáčíme na konci, můžeš to říct? No <laughs> jsi, že <jo>. neboj, <laughs> za <zakruchoven. laughs> natáčíme to tady na konci září a je, září, ne? Jo, jo, jo. ještě jo. A už prostě jako už, ne, jako, už to, moc není na motorku tady, že jako musíš si oblízat tak. Jsi srdce, v pěti mm -hmm. stupních jezdím možná já ještě pár lidí, ale a je to takový, že jo, studený a to a teďka uh, máš jako v možnosti, že Tady jako na jihu Evropy to ještě jako docela jde, ale pak už začne a no ta Andaluzie, tam, tam je problém ten, že tam je prostě večer fakt jako to klesne o hodně. No. Mm -hmm. no a nakonec pak máš prostě ostrovy, které jsou někde, <laughs> U, u, ano, prostě, řekni daleko, to. Daleko. <laughs> daleko. Ale jsou jako dostupný relativně. Vlastně prostě lítá tam spoustu letadel, lítá tam z Prahy, že lítá tam vlastně prostě z Vídně, z Brna, je spousta jako dostupnosti. A, nakonec, a máš prostě prostor, kde máš prostě celý, celý rok máš prostě parádně, cesty jako si, jako tohle je jedna věc, kterou prostě těch zatáček a těch, jako, co tam je, Vím si, že já si pamatuju, když jsme tady jezdili, tak já jsem ze Štemberka, který má taky tady trať vrchářskou, jsem na Exe Homo a to mhm. prostě to bylo, my jsme vždycky jezdili tam, že jo, tam prostě ještě 6 kilometrů a zpátky a vždycky jako kolem toho, jako víš, nebo bochláky, bochláky A moc jako víš, české provoz a to a dostat se někam a úplně si nezajezíš a tam prostě máš jako jako neskutečný, prostě, až, až tě to jako sere, že, to, že, tam vlastně třeba není skoro rovinka, to, a furt zatáčky, zatáčky, zatáčky. Takže podmínky. Tě, mh, podmínky. Já bych ti to možná vlastně jako zahrnula jako Disneyland. No. To byl ten hmm. právě, že se neustále bavíš a jedno, jestli jsi u oceánu, nebo jsi, jsi v horách a jestli jsi tam jiný den, každý den je tam úplně jiný. Naprosto. A teď ty zatáčky do toho, že teďka dělám úplně skvělý promo, ale vlastně to byl i ten můj první okamžik, kdy já jsem si sedla na motorku na Gran Canary, tak tam přišly ty brutální emoce a já jsem dojela do hor na GC65 a řevala a to... jsem prostě jako malý, <laughs> dítě, jak, moje taky, jak malý dítě a byla jsem celá šťastná, takhle mi se slzy, protože nic podobného jsem prostě v životě nezažila. A tak. nic tak náročného vlastně, mm. popravdě. Mm. Je to, je to uh, jako cíl tady toho projektu celý, je to prostě, aby jsme, aby jsme mohli jezdit uh, celý rok. Jo? Já to beru tak, že když jezdíš na líže, tak taky jezdíš prostě do Rakouska na ty, na nejlepší, nebo do Itálie. A, a, tak prostě si z těch ostrovů jako udělat to, že prostě fakt je to jako fakt na to na tom je to parádní. A nejenom Gran Canaria, máme tam, jako tam se dá mezi těma ostrovama taky projet dostupnost na Tenerife, Gomera, La Palma, jo, tam toho je spousta a máš prostě vlastně úplně, co, ty krajiny se mění strašně a tak, takže to je, to je neskutečný a, a, jako můžu říct, já děkuji všem těm jako lidem, co jezdí, protože máme klienty z Česka i Slovenska hodně kteří prostě fakt se vydají jako s tím dobrodružstvím. A je to takový, víš, jako, to je takový dostupný dobrodružství, že prostě máš, je to sice pět hodin letů odsaď, ale. Když to má, máš příjmem, tak jo, ja, no. Nesmíš <laughs> Smí, letět přes Manchester, ale... <laughs> Právě, já jsem to tam tenkrát dala přes Malagu 10 hodin 10 no. Uh, no, takže to, to je tak... Ano, to, když to není příjmem, tak je to další. Ale uh, přijedeš a máš... Uh, je to prostě furt Evropská unie, mluvíš to anglicky relativně ne všude teda, ale uh, víš, jakože a není to drahý třeba, benzín je tam levný. já jsem byl teďka nakladně tady s rodinou a uh, na branči a nechal jsem tam prostě litra, jak nic, jakože tady, <laughs> že to, to, to je relativně drahý tady, víš, jako v celom mm -hmm. Česku, takže jako, není, jako, že to tam nebude drahý pro ty lidi prostě víš, jako jídlo a tak. Ale to je přesně ten moment, kdy člověk, když si řekne a měla jsem to i já a Gran Canaria, nebo Kanárský ostrov jako takový byly pro mě vlastně takový ten nedozažitelný cín, cíl, sen a, nebo věc, kterou bych jednou chtěla zažít. Ale na druhou stranu možná to má i spousta lidí, že si řekne Gran Canaria, nebo Kanárský ostrovy. Tyjo, tak tam jsou určitě jako zámožní miliardáři, ty hmm. tam jsou palmy, je hmm. tam oceán. A tam já se v životě nemůžu dostat. Ale vlastně ty cesty, pak, když já chci, tak se vždycky někam dostanu a po každý uh, můžu zažít jakýkoliv dobrodružství, jenom záleží, co chci vlastně tomu obětovat a co chci uh, tomu přinést. Já si myslím, že ano, přesně vlastně tak, že, ta, že, ten, uh, že to vystoupení z té komfortní zóny je, že, že si nemyslím, že by to mělo být tak jako těžký, víš, že prostě fakt. Uh, tam můžeš prostě dojet, tam, tam si objednáme tě tam taxika nebo busem, prostě dojedeš a hned jsi jako na motorce relativně hned, jako mm -hmm. víš, bať už jak toto helmu, toto a prostě přes booking si tam něco bukneš a, a, je tam prostě bezpečno obrovský, víš, že to není jako, není to prostě výprava do, a, p, do Peru nebo do Kolumbie, kde přece jenom, a, i když to je jako o mnohem lepší, tak tam prostě tě jako nic nečeká, že ho, tam prostě tam není ani hmyz, jako prostě otravné, víš? že večer dojdeš, nemáš jako, <laughs> <laughs> jako. To je skvělý na tom, jo. Takže taková dostupná uh, zimní radov, jako. A zajedíš si fakt perfektně, víš, jako že uh, prostě si počíš dobrou motorku, počíš si uh, prostě třeba vybavení, nebo si dovezeš a prostě pět dní se tam jako úplně ruchníš, jakože sluníčko, moře, kafičko prostě a, a zajezdí si jako parádně. Takže my se k tomu ještě určitě dostaneme, protože to rozebereme dál, ale já teďka to nabůrám malinko tady našima otázkama. Ty jsi říkal, že sleduješ náš podcast, že jsem tam nějaký otázky nebo respektive rozhovory s hostama N máš. Jo. Jakoho jsi třeba naposledy poslouchal? Kontrolní otázka. No, tak no, nalákáme ostatní diváky. Uh, uh, no, popravdě uh, s Jakubem. Uh, Kuba Korfe? Teda, pardon. Uh, Kuba Smrš? Paleček, ne? Jakub Paleček, to taky EXD. Jo, jo, ten dělá dobrý helmy, no. se známe ještě z dob. Ne, cecku ne. ne, ne. <laughs> <laughs> Přes cecky se neznáme, ale vlastně taky jezdil, myslím, že mm, jezdil z 125, nebo tak nějak v té době, no. Takže, takže, ale to jsem jako to jsem viděl jenom jako úvodnou nebo takovýho, takže, jako... takže víš, co tě čeká, nebo nevíš, co tě ne, čeká? Ne, možná nevím, tak po... <laughs> Já mám vždycky na hosty připravený otázky a je to rozřazovačka, máš tam dvě slova a z toho jednoho slova si musíš vždycky vybrat. Okay, tak to zvládnu, to, to to jednoduchý. Je to takový rychlejší, Můžeme něco rozbít a nebo můžem prostě jet rychlostí plesku dál. Jo, jo. S tím, že se samozřejmě navážeme potom na další, další otázky. Ondro, co bys jsi vybral? Tenerife nebo Gran Canary? Tak můj domov je Gran Canaria, a ten je taky dobrý. Co by ses vybral, Las Palmas nebo Mas Palomas? Las Palmas to rozhodně mě, hlavní město. <laughs> Španělsko nebo Česko? Um, tak to je... Nebudou to jednoduché otázky, promiň. Česko je, kde jsem se narodil, vyrostl a, s, a cítím se jako Čech. Španělsko je zase pro mě teďka domov, příležitost a lifestyle, takhle by to se mm -hmm. Ale miluji smažák. <laughs> GC 200 nebo GC 65 a to jsou dámy a pánové čísla silnic na Gran Canaria velice nádherných. GC 200, protože, GC 200, protože se tam teď staví tunel a nevím, jestli tam bude, jestli to bude ještě. Ještě se neví, jestli bude. Jestli bude otevřená ta ta nějaká část, takže To, by bylo to je the most legendary trať a poté. Jako ono to je totiž kvůli tomu, že to je strašně nebezpečný, víš? Je to že velmi tam, nebezpečné. Že tam, když prší, tak tam to musí zavřít a, i to stojí strašně moc peněz, takže je vydej levní tam udělat tunel, no, ale... Takže GC200. Ale GC65 je taky jako prátní, ale je hodně úzká teda. Mm -hmm. Souhlasím <laughs> <laughs> a je tam jako neskutečný vracáky, ty <laughs> no, oplevo, boží. A když si to člověk chce projet rychleji, no. tak jo. musí přemýšlet nad tím, mm. jestli tam už někdy... A jád... zajímavé, z Místní vůbec neznají ne, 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 ne ne ty cesty podle čísel, ale podle těch vesnic. Podle vesnic, z chedy a tak dále? No, oni neříkají ty čísla vůbec. Ne, ne, to říkáme možná no, jenom my, jenom jsme si pojmenovali, <laughs> tak my jsme zvyklí, že jo, číslovat si Brněnskou trátě jako 18. nebo do Švonce a, a něco podobného, jo, jo, jo. tak možná na základě hmm. toho si říkáme čísla vlastně asfaltu a no. místních. Oceán anebo hory? Co u tebe vévodí? Ty, jo, tak to je mega těžké, no, to je mega těžké. Žiju u oceánu, ale miluju hory, takže jo, tak to je, jako miluju šnorchlování, ale možná asi spíš, no. <laughs> asi spíš půjdu na ten oceán, no. Aha. Letět anebo plavit se na trajektu? Určitě letět, protože na trajektu se mi strašně zajímají. Zjav... <laughs> Já... hmm. no, jako Krmíš vůbec rybičky, jo? Ne, nemachruju, ale normálně musím si vzít prášek a prostě jít do polohy jako ležmo, to všem doporučuju, to funguje výborně. A... Mm -hmm. Ale jako my se z toho pak sbíráš ještě dalších x hodin. Jo, ale... že? Když ledeš, letíš bindrem přes Tenerife na Fuerteventuru nebo, nebo Gran Canary, tak, tak máš ty... 45 minut, že jo, v letadle. – Výhlídkový nádherný let, jako traktem je to. Ale to je jak kdo, jo, ale mm -hmm. mě to teda nesedne skoro nikdy. <laughs> Levný let za 10 hodin, anebo drahý let za 5 hodin? Um... Tak když si to bylo určitě levný let, 10 hodin, ale už se, už se dostávám do věku, když si vybírám, když si trošku cením toho svého času, no, takže krátký letraší. Já tě vlastně teďka vítám v České republice, protože jsi přiletěl z Gran Canárie. A jakým letem jsi? Tenerife letěl? jsem. Letěl. Z Tenerefe, mm -hmm. Takže Bindrem na Tenerife? Jo, jo. A pak jsem až přímým jim, letem? Přímý z let, jo. 129 euro SmartWings. To už si může říct, tady? <stěji> to víš, jo, tady můžeš úplně všechno. A, a pět hodin? Pět hodin, no. Uh -huh. jsem v. v o půlnoci jsem vyletěl, jsem někdy v šest a v půlnoci jsem byl tady. No. Takže... A zpátky letíš jak? Taky na, na, na pět hodin a taky na tenerife. Taky z Prahy na tenerife, protože se tam jdu podívat na prostory, na. Uh -huh. na, na, na Nový další, biznesový záměr. Na další pobočku. Uh -huh. Soukromá garáž na přestavbu, anebo Deus Ex Machine? Deus. To ty jsi takový ten srdce, že? Já jsem Deusový. velký Deus, fanoušek, no. A i Bike shedu, takže my teďka s Bike Shadem spolupracujeme, tak to jsem rád, tam se, uh -huh. se, k tomu... Tady si to můžu zamachrovat, ale... A jakože to znamená, že nějaký věci nebo stroje, které budou už ne, mít... Bike Shed má klub, uh -huh. což je teda, jako Bike Shed je něco jako v Londýně vlastně známá, teďka to v Los Angeles, že jo. A uh, mají klub, kde se jako členství a pro ně oni dělají nějaký uh, jako enduro okruhy a tak. Mm -hmm. A my jsme se stali jako jedni z mála i partneři. Partnerem uh -huh. jako Canary Ride. Jo, že budou mít v létě uh, tours jako tam s náma. Výborně, tak to gratulace. Jako jo, díkuju, jo. <laughs> to jsou hezký pokroky, my jsme se viděli naposled v lednu jo, jo. letošního roku. Jako, to jsem tam musel letět na tu výstavu, potkat se s něma, on pak musel přijet, my jsme museli pozvat, oni si to museli všechno projet, tak to bylo docela náročný. Ale, mm -hmm. ale, ale... ale stálo to evidentně za to. Jo, tak snad snad přijedou, no. to bude biznis. <laughs> Hele, pro motorky nebo koupě motorky, co by si preferoval ty? Uh, tak dívej, hodně lidí má motorku a na kterou na které moc nenajezdí, tak si myslím, že je docela pro hodně lidí výhodný si fakt půjčit jako a užít si to, že mm -hmm. fakt jako uh, nemáš ty starosti. Jo? Když to schrnu na mě, já uh, si já nemám auto, ale vždycky si počuju mm -hmm. a vždycky, vždycky když si to jako dáš do toho roku, tak ty to vyjde mnohem líp. No. no, protože tvoje flotila má kolik, 25 motorek? Teďka jsme na 22. 22. My jsme teďka obměnili něco, takže. A předpokládám tím, že vlastně se ostrovu říká ostrov věčného jara, tak víceméně auto potřebuješ maximálně, tak kdyby si půjčuji, potřeboval no. nějak jako nakoupit nebo věc no, tak. na výlet nějaký hmm. delší. Jako že... určitě no. takže tak. Neměl ty si dodávku? Neměl, ale taky řešíme dodávku. Jo, dobrý. <laughs> <laughs> A, tak, jezdit nebo půjčovat? Ale co? Motorky. Jsme u motorek. Jakože, jestli bych jezdil spíš... Jestli by se ne... víc jezdil, radši jezdil, anebo spíš jenom půjčoval? No tak já bych jako jezdil, ale tak v biznis půjču, no ale tak jako... <clears throat> Chybí mi trošku ježdění, no. Takže mm -hmm. chtěl bych určitě se zase do toho víc opřít. Máš čas ve svém biznisu vlastně jezdit? Moc ne. Hmm, takže to je takový... To mě jako... Víš, jako jak se dostaneš do... Eh, děláš eh, to, co miluješ, ale začneš to... Jo, jako tak se, jak se říká, tím živit. že kovářova kobila hmm. chodí bosa. Že to jsou ty vlastně porodní bolesti k tomu, aby si něco rozjel a zároveň do něčeho investoval čas, energii, peníze a tak dále, tak upozadíš ty věci, které miluješ, ale musí tam vždycky zůstat, jinak by tě to nebavilo. Jo, chtěl bych víc jezdit a chtěl bych i... Dělat něco potom, a rozšířit to nějak po Evropě. No. Takže a chtěl bych, můžu to teda říct tady taky, že mám v hlavě fakt věc, že bych chtěl dát uh, zpátky něco tomu Česku, mm -hmm. že já jsem, já jsem tady googlil a, a není žádná, jako, že když řeknu, že jsem z Čech, tak všichni, jo, Praha, mm -hmm. Hmm, tak jako nejsem z Prahy, ale víme, že to je jako hlavní město. A tak to už je úspěch, že? Ale já si myslím, že tady by taky šlo udělat super tak jako týdenní nebo desetidenní, no, asi týdenní tour, pod gastro, tady máme luxusní v létě, prostě kavárny. kavárny. Káva, Takže jedno bych chtěl, chtěl bych uh, fakt jsem jako si natočit tady nějaký prostě mini dokument a, a fakt někomu nabídnout, jako, dát jim jako návod, jak si fakt to českou užít, protože ono to nebude jednoduchý, že tady je spoustu cest, co stojí za Hovno, že prostě to je, že tam je třeba nějaký jako víš, hodně kamionů nebo tak, ale třeba podél hranic. Si myslím, že by, jako myslím si, že by se dalo udělat fakt jako úplně parádní produkt tady na to, že že ty lidi jako podle mě ní, málo koho napadne si zajet do české republiky na motorkářský jako tour. Jakože myslíš ze světa Evropy nebo odkudkoliv no, jako cizenec, to prostě te cizenec ty... asi za historií případně jako za stavbama, no, architekturou, ale, ale to jdou do tak Prostě ty Alpy jsou kousek, že jo? takže prostě všichni jdou jako, ale umím si představit, že kdyby se to dobře udělalo, že, že fakt ty hrady a to všechno bych to zkombinovala mm -hmm. a prostě tam se vykoupa někde v tom, takže to by mě jako chtěl bych takový takové jeden, jednou něco zpátky, mm -hmm. A, tak, a, tohle že... by bylo v České republice. Jakože ono má je produkt. Jestli mě poslouchají za Ček uh, Czech, marketing, Turism, uh, Republic Marketing Tourism, tak se ozvěte. <laughs> <laughs> tak doufáme, že se to k ním až dostane, hele. Jo, jo. Myslím, že tohle promo by mohlo být jako skvělý já si, propojení. Že to, jako, že máme tady strašně, jako, já jsem jezdím strašně rád. už v té straně docela dlouho, ale užívám si to úplně skutečně. Jak, který, který, který mám jako zelenou příroda. Gastro. Včera jsme byli v botanické zahradě v Praze, úplně parádní, vlastně, víš, mm -hmm. jako fakt. Nem, jakože vím, že máme takovou náturu si stěžovat tady hodně, ale fakt tady si žijeme úplně v ráji. To je o tom, že to vlastně pod rukama, tím, že tady jsme, tak pod rukama to spousta lidí nevidí. Ale ve chvíli, kdy si sedne na tu jo, jo. motorku a začne objevovat, tak vlastně jenom tím, že si řekneš, na křižovatce pojedu doprava nebo pojedu dolů, tak vlastně vytváříš ten nový příběh a zjišťuješ a objevuješ ty různé místa. I když u nich bydlíš, tak si řekneš, jako fakt to tady je, jako hmm. vážně je tady, tady. A nebo jenom, ještě nebo, nebo to spojit se, se Slovenskama Tatry a mm -hmm. tak, jako myslím, spousta zážitků si myslím, že tady jde udělat. Víš, že. Že prostě nejezdit jenom okolo komína, ale fakt vyjet do uh, krajin, kde podél hranic jsou fakt jako za, za, za ty kouty. A tam, jo, já jsem teda z Moraví, ze severní, takže tam třeba, že jo, uh, sedlo a tam mm -hmm. jeseníky a orlický. hory. Prostě to je jako vle, třeba. Samozřejmě problém je počasí, no, že tam prostě může být hnusně to je blbý, no. Jakože to na těch kanárech je prostě skoro většinou jistota, že tam, když už tam prší někde, tak na druhé straně ostrova neprší, no, a je tam pěkně, takže to je takový jako jediný. Ale když to vychytáš, tak myslím si, že Česká republika nabídne spoustu. Mhm. Mm Jedeme dál. Ducati nebo Honda? Ty jo, tak to mám, že to... Nebo je to překládat, teda uvidíme ještě. Mm, ty jo, uh, teďka, teďka, jsem mám uh, oblíbený, toho Desert X, to mám teda jako oblíbený. Aha ale i Afrika mě hraje, jako mám taky rád, takže tak, jak, jak jsi na co, měl, no? Co jsi měl vlastně ve své flotile dřív? Hondu nebo Ducati? Uh, měli jsme Ducati, měli jsme všechno, vlastně my jsme kupovali Afriku 2017 a multistrada. Taky 2017. Vest, hm, tak nic, jsem mě... se říkala, že bych ti tak jako v tom pomohla. Ale kdybychom se odpíchli od Ducati, tak motor V2 nebo V4? No, já... Um... <laughs> Já mám ve flotile jenom V2, takže ve 4 jsem měl jako na demo A je to teda jako... Je to neskutečné bestie? Je to až jako too much, bych řekl, že to je teda jako mm. hodně, jako na ty Kanáry to je trošku moc, no. To mocno. teda jo, no. Mm, takže, Potrvět. ale ve 4 jediný zklamání, že v, multistrada V4 nezní tak, jak by mělo jako znít, že jsem si tenkrát myslel, že to bude jako vfr že to bude mm. prostě takový ten, jako ten zvuk, ale Bohužel Nebylo taky. to pro tebe takový? Nen, není, nemá to takový zvuk podle mě, no, jako jako Ferocraft Co by si zvolil, závodník nebo mechanik? Um, asi mechanik? Být v pedoku nebo být na startovním roštu? Jo, tak to je, to je dobrý. Jakože, um, tak to je ten závodník mechanik, ne? Tak to bude stejný, asi. Myslím si, že obojí má svou atmosféru a. Uh, asi na startovní roštu jako závodní, myslíš? Jako, že bych tam měl stát? Jako... Můžeš být jako mechanika nebo můžeš být jako závodník, to záleží na To jsou na fakt nervy, jako se vrátím k tomu Czech and Cupu, na těm ceckám, tak tam jsem, <laughs> uh, jsme startovali, že z toho, jak tam běžíš, tak to je, to je dobrý, mm -hmm. no, to jsou dobrý, to jsou dobrých pár sekund, no, takže asi startovní roštu. Mm -hmm. Být uh, radši jezdit na šatolině nebo radši jezdit na silnici? Tak šotolina asi teďka teda chci víc objevovat ten svět toho, toho Enduráty, šatolin, takže... Dá se na Gran Canary jezdit na šatolinách? Je to tam trošku jako specifičtější? Uh, tak já to řeknu takhle, dá, ale s našimi motorkama se to nedá. <laughs> Dobře. Protože... Tam samozřejmě ne, neplatí samozřejmě to pojištění. Pojištění teďka se, a hodně často se padá a je to takový, že je to... Nedokážeme tomu, tomu poskytnout ten servis pořádný, takže... Dá se, ale musíš mít vlastně vlastní motorku nebo tak. A ne všude. Takže, Takže až... jsem vlastně tenkrát porušila pravidla. Hodně lidí porušuje pravidla. Máme teď... <laughs> Pardon. <laughs> <laughs> já jsem to netušila, ale dojela jsem až Jo, tak pláž. když je tam Takže... nějaká pláž, tak to jako neřeším. Já spíš řeším, že by si někdo vyloženě chtěl zajet na off nějaký, nějaký off-road výlet, Tak já, já na rovinu říkám, že to my neděláme. No. Tam, mm -hmm. je, tam je enduro škola nějaká, tak tam mm -hmm. si to můžou udělat, ale ty naše motorky na to nejsou, no nemáme ani na tom jako máme na tom silniční gumy a mm -hmm. tak no. Co preferuješ na hlavě, Araj nebo Shoei? Ty tak ani. Ani jedno nejezdíš. Ale já Araj nemám rád, protože je taková ta kulatá, že úplně utlami, nebo u, u, u takže spíš Shoei, no, kdybych si měl vybrat, ale já jezdím a a, a GV. jo. A ja. mm -hmm. Co víc čteš, anebo co je tvému srdci blíž, motohaus nebo motocykl? Motohaus. <laughs> A na čem vlastně funguješ, Apple nebo Android? Tak na Apple, jasně. <laughs> Co preferuješ, Facebook nebo Instagram? Hey, Facebook, musím mít jenom kvůli tomu, abych tam mohl i ty business profily, no. takže Facebook špatný teď, ale ale fungují skupiny dobře, uh -huh. takže Instagram. Jeden den v práci nebo jeden den na motorce? No a kdyby to byla jeden den na motorce byla to práce, to by ne? <laughs> Já jsem si říkala, že to kombinuješ malinko. S paní počirákem nebo s paní v dodávce? Eh, počirákem. Jo, hurá, mm. konečně další člověk. No, jako a dodávka je super, ale, ale počirákem to máte ten jako brutální kouzlo. No. Peřina nebo spacák? Hmm, tak počírákem spacák, jo, ale dobrá peřina taky fajn, <laughs> Je pravda, že na Gran Canary jsou i rezervace tmy, nebo respektive je tam vidět nádherný hvězdy. No, jo, jo, Star -star vžasný, no. jo, stargazing, no, pohled, jako sledování si hvězd. Jo, jo, to na, na La Palme, to je jako vy, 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 vyhlášený, vyhlášený. A na Gran Canary je i observatoř nahoře, tam je taky tak krásný. E, ne, to je radar. Na, to je radar? Uh -huh. ale na Tenerife jsou uh -huh. vyhlášený, jako a na La Palme jsou snad, jako když se porovnáš s Hawaii, jako jedna, tak někde asi takhle na té úrovni. No. se asi budu muset podívat. No, měla bych měla být. Karimatka nebo matrace? matrace. <laughs> na matrace. Ale taková ta člověk, na... Tak si vemeš jako matraci a pojedeš pod širem. no, ne, takový to. Jo, takhle vyšší, myslíš. Takový to, jak to nafoukneš, nebo jak se to samo nafoukne, jo, víš? Jo, tak. tak nebo tak, tomu ne. se říká karimatka teď taky? O, taky. Taková ta nafoukovací karimatka. Vedro <laughs> <laughs> napadnutí je nebo déšť a zima? <laughs> Ježišmarja, no. Jako vedro napadnutí mě napadlo hned, ale to, na té motorce je taky docela oprůz, mm -hmm. jako víš. Kort, když máš třeba... Chrániče nebo to koženou jako bundu, uh. topí ti že samozřejmě mezi nohama. No ale asi to vedro, protože pak, no, jak to bylo to druhý? Dešť a zima. Hmm, tak to vedro, no. Teda, když už musím. <laughs> když už myslíš. V60 nebo Espresso Tonic? tak se Vytáhla velký, velký tady. Esa, já si myslím, že to tam sázím docela slušně, ne? Hmm, V60 je srdcovka, a um, espresso tonic v baru, když potřebuješ nabušit jako... Tak ale spíš ve 60, no. Na bar. Já na Ondru prozradím, že miluje kávu ve všech možných podobách. A je jedno, si to asi čokoláda, nebo... Jestli jsem, to... Když jsem byl nedávno v New Yorku, tak jsem měl uh, espresso s uh, pineapple juice, jakože mm -hmm. normálně s, a jako s ledem a to, jsem, to bylo vynikající, takže na všechny způsoby, no. <laughs> <laughs> a proteinový nápoj nebo vesná kaše? Uh, obecná kaše, no rozhodně. No. Kolo nebo běh? Spíš běhám, mě teďka čeká závod, dokonce 10 km na Canary, tam se docela jako docela závodí v tomhle, ale kolo, mám v plánu si koupit kolo teďka, no. takže inspirace od… Jezděka a anebo silničku, nebo… Ne, asi do hor, no. Do inspirace od Inry jednou stupu, uh, takže se zdravím. Koupil <laughs> a, si kolo, nebo? Jezdí na kole, no jezdí na… ale možná dlouho, ale s tím elektrický, víš? Že? Je tak. Hmm. Jako do, do, Horpecka podle mě výborná věc a na ty kanáry, tam je to převyšení obrovský, že jo? To je pravda. Dostáváme se smažák nebo pajela? Uh, tak prostě mě smažák, že <totitulý> jo. Já <Teďka> jsem <totitulý> <teďka> sleduj... <totitulý> nedávno viděla tvoje storičko a ty jsi na Gran jo, jo. dělal smažák s bramborem a tatarkou. Teda respektive tatarku tam nemáte. To byla majonéza jenom, no, tatarku jsem si neudělal, ale sleduju teďka na, na Instagramu ty uh, život ve Strohance, to je normálně mapa smažáků. To, to se, fakt. Ty. Takže to normálně tady existuje. je jako doporučení, jo? Tak no Normálně je mapa, kde si můžeš dát dobrý smažák v Čechách. To mě přesně jako parádní nápad. Teda. Hezky. Co mm -hmm. se nad jste... podívat, to jsem si ještě nedal tady, teď, když jsem byl pár dní tady. No. Jak byl dobrý, byl dobrý, smažák na, u vás doma? Ale my tobe? jsme koupili goudu a bylo to docela v pohodě, ale jako jsem to ještě vychytat, no. Ještě. Můžuš ale Když jsi zvolil taky dobrý olej, že? – Na másle, že jo? – Na másle? – No jasně. Jak v lokálu to děláme, přepuštěný másle. – Už jsi byl v lokálu tady na pivku? Uh, A na smažáku? – No tady, jako teď, ještě se, jako teď, co jsem přijel, tak jsem ještě nebyl, ale jako... – Normálně chodíš? – Normálně jsem byl, jako jo, dobrý, výborný, no. – se se vodýdla, jestli holky nebo motorky? – Mm. Takže mě napadlo, kdyby jsi mě řekla, hele, můžeš mít... Dokonce života motorky nebo, ho, nebo holky, tak. Jako, že bys si vybral, jo? Tak to, jako. Jak, jak milu motorky, tak jako ty žen, jako. <laughs> ano. Tak to nevím, kámo. No? Tak to teda. To musíme tady střižnout. A... <laughs> no a ty si to musíš rozmyslet, jo? Já jako milu motorky, ale bez... nemusím si představit, že bych. Že byl život jako... bez holek, jo? A holky jsou skvělé, jo, takže. <laughs> a co když holka jezdí na motorce? No tak to je úplně to nejlepší. Ale to je dobrá otázka, to si myslím, že je docela složitý pro všechny. Nevím, nevím, ale jde. jsi první, který se až takhle moc zaseknul. Fakt. Na 42. díl docela dobrý. <laughs> jakože všichni říkají motorky? Ne, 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 některý řekne holky, některý řekne motorky, ale jakože dobrý, řekl jsem to a jdu dál, ale většinou to jsou třeba, já nevím, kluci, kteří mají a, rodiny s dětma, takže většinou řeknou holku, že, protože by měli doma sekec. Jo, takhle. A tak. aha. Jo, jo, tak to. No. Víš, jakože se snaží jako takticky nějakým způsobem, jo. jenom aby to bylo rychle pryč. No, tak, ale je dobrý, že nad tím přemýšlíš, protože já mám třeba. následující další otázku. No, no jo, nebo jak a, to je, Jak teda? By to bylo? <laughs> Kdyby to mělo být na nějakou krátkou dobu, tak bych to vydržel a řekl bych motorky. <laughs> a do konce života bych to asi nevydržel. Blondýna nebo bruneta? Ale to je, to, je, to je... jako divě, jde o to, že teďka v ty španělky jsou všechny černovlasí, že jo? Takže bych spíš řekl možná i spíš blondýna, no? Mhm. Hodné -hmm. Hodnej anebo zlobivý kluk? Jako pro mě? Jaké jsi ty seš? ne, jako partnera pro tebe. partnera. tak... já jsem jako velmi hodné, ale tak rád zlobím, takže takový to dalo. Takže něco mezi tím. Tak, chlebičky, chlast, sex nebo rock and roll? Jako jedno slovo si musím vybrat, než by to dohromady. Můžeš vybrat jedno slovo, co to obsahuje všechno. Jako chlebičky jsou super, ale sex je taky dobrý, takže. <laughs> <laughs> Předchozího si vybral chlebičky. <laughs> Dívil by se. <laughs> jako možná, do, možná lepší dobrý chlebiček než špatný sex. No, tak dal. <laughs> Děkujeme všem našim podporovatelům na Patreonu. Pokud chceš sledovat naše podcasty s předstihem a bez reklam a zároveň nepřijít o bonusové rozhovory, podpoř nás na Patreonu i ty. Prosím tě, o čem je pro tebe motorka? Hele, to je dobrá otázka, protože jsem na tě nedávno přemýšlel a je to, pro mě to je, podle mě jeden z nejlepších nástrojů pro poznávání a cestování, kde se můžeš prostě dostat. Víš, já miluju ten pocit, když se ráno probudíš a prostě víš, že ti čeká nějaký další družství a nevíš, mm -hmm. jako, kam dojedeš a kde skončíš, třeba nemáš na plánu ubytování. spát a tak dále. A koho poznáš, jako koho potkáš jo. na benzince a to, prostě ty motorky jsou úplně tak jako parádní. prostě kdyby seděl v autobuse nebo prostě stopoval, jako stop, dobrý, tak taky zažiješ něco, ale prostě to je něco podle mě v nás, v těch kenech, že to jako že prostě jsme tisíce let jezdili vlastně na koních, že to prostě je něco, co tak trošku připomíná mm -hmm. tohle. Takže pro mě je motorka pocit svobody, uh, pocit neznámá, hmm, part, jako že takový až skoro, že rád cestuju sám. a a máš jako k tomu, mám k tomu vztah, prostě k tomu stroji, jako takový jako trošku platonické, jako takový zvláštní, že jo. Jako vytváří dobrodruž, dobrodružství, a nějaký vlastně příběh s tou motorkou. Hmm. Jako takovou, já jsem a takový, je to ten takový, ten uchyl, který je prostě vlastně jako hladí, že, že už jako straděků za ten den. já, že taky. Já... <laughs> já taky. A normálně k té motorce přicházím a pozdravím ji nedřív. No, máš je pojmenovaný jménem? Nemám, já asi k ním nemůžu dělat vztah, protože by mě pak staralo, že... A taky tež... jednu asi snad, tak ta nemám, multistráda? Ne, ne všechny motorky ty jsou, ne, ani jedna motorka není moje, jsou to firmy, protože kdybych k tomu měl vztah, tak mě vadí spoustu věcí, co se, jako jak se poškozují nebo tak, mm -hmm. takže bych k tomu, máme třeba, uh, měli jsme nějaký klienty, který prostě na startu a hned to vytočí, tak to mě úplně jako, až mi no, leze to si jako Myslím, kus... že každý, kdo má rád motorky, tak tohle to nezvládá, že? Je to úplně jako, to, to mě vadí, no. To se má nastartovat a nechat to zahřát, jo. To, ale... A jsi ještě skopen tomu zákazníkovi něco říct, anebo to polkneš v dnešní době a řekneš si... Já, já vím, že te, já vím, že ten motor to vydrží, že se jako nic nestane, ale, ale, ale vadí mi to prostě, ten, že, to, že to není jako respekt žádný, víš, mm -hmm. že... A když, jsme, ty se vrátili k tomu Simonovi, tak to bylo úplně jako zlatý pravidlo, že se to nastartuje, ani se to nevrká. To prostě není žádné dvouta, který je potřeba vyplachovat. Chápeš, fakt. No jasně, nevr, nevrkáš jo. prostě s tím, ten motor si to musí tu teplotu nastavit, že od, se Ještě si pamatuju ze školy, že od, snad 80-90% potřebení motoru je v ta fáze od studeného do zahřání na provozní teplotu. Potom, potom když už to má ty provozní teploty, tak je to fakt namazaný dobře, a, Takže ne proto, proto je nemám pojmenovaný. Dámy a pánové, prosím vás, nevrkejte ani za nás, my to fakt nemáme rádi. A startujte motorku, nechťte pět minut a anebo se rozeďte a v pohodě. A v pohodě vlastně řaďte a neřaďte tím, že vytočíte brutální motor a pak to tam kopnete. Jo, takže není to dvou tak. No. <laughs> a ten citový vztah, která říká, že máš a, a měl jsi nějakou motorku, kterou si měl pojmenovat třeba tu, na který jsi dojel a, na Gran Canary nebo kamkoliv jenom po světě? Uh, já má BT1100 Bulldog, ten dojel <laughs> z, z, Brna do, na Gran Canary. A, a, jmenoval se? Jmenoval, nemenoval se, no. To. Ne, ne, a ne. existuje ještě v tom novohledáčku, máš jí doma nebo už? Je teďka u Indry v garáži a vezmu a, a si domů do Štemberka a tam bude na mě čekat, až přijdu na to doboru zrušství po Čechách. Takže, ale musí se trošku upravit, no, je trošku zanadbaná. Mm -hmm. Jaký je tvůj pro tebe vlastně vysněný stroj, který by si chtěl mít v garáži, ale byl opravdu tvůj? Ne jako půjčovačka firmy nebo a, něco podobného. Mm -hmm. Teď jsem byl v, nedávno v, v továrně v Ducati, se jak to tam ladí, a byla tam Ducati Desmosedici, tak to je takový stroj, který bych chtěl mít jako v, tady jako v, v obyváku. Mm -hmm. jo. Který bych chtěl mít uh, svůj, tak uh, myslím že ten Desert X byl, uh, je taková motorka, na které si představím, že si tam dám ty nádrže a jezdím prostě po Evropě na obrovské jako, tury, a... tak to je takový jeden stroj, který si umím představit. a pak jsem jsem chtěl tu V4 multistrádu, ale... Teď už ne, jo? Teď Podle už... toho zvuku. I kdybych tam dal laďák, jakýkoliv jiný jako výfuk, laďák. svod, nebo cokoliv dalšího. Hmm. Jako, Má že... to ještě myšlenku, že jo? Jo, jo, jo. Um, asi já nemám úplně... Ty máš vysněnou motorku? Mně se to... Já nedokážu říct jednu. Musíš. Mě... <laughs> <laughs> Mně se to strašně nemění, asi... Podle toho, co bych s ní chtěla zažívat a většinou je hmm. to to cestování, to toulání se, to, že vlastně řekneš, tady to pojedu like. doprava a doleva a, a hlavně na ní dokážeš. A myslím si, že to do, uděláš na jakoukoliv motorku, navážíš jakýkoliv hmm. bagáž a můžeš kamkoliv jít. No, jo, jakože spousta lidí potřebuje mít prostě, řeknu dva krátké příběhy, spousta lidí potřebuje mít uh, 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 strašně jako adventure motorku, ale mm -hmm. nakonec my jsme v roce 2005 s, s tou skupinou, co jsme měli těch 100, 125 kg mm -hmm. na první dovolenou do Chorvatska na dvoutaktních motorkách z roku 92 prostě a všichni říkají, ty jsi blázni, to se posedá tak. No ale bylo to skvělé, jakože úplně jsme tam dojeli a všichni, jako všechno v pohodě. Takže to je nepo... a bylo, já jsem měl na mitu jo, a to bylo, a to jsem měl ve dvou. Na ne? mitu, 125 a kadživo mi to ve dvou. No. No, to jsme, ne, jsme na Slovensko. Uh, tam jsme měl, jo, ale normálně vše, to taky všude A tak oni na ní byli i kufry, že jo? Ne, ne, to, to taková jste? deska vzadu akorát. A, a, druhá historie, je, že jsem měl potom, uh, první šestka byl uh, Yamaha Thundercat uh -huh. a na ní jsem měl uh, na brigádu do Skocka trhat maliny. <laughs> a jela jsem jim jel z nich z Čech a jeli jsme to teda je byl úplně totální úlet, to jsem už nikdy zapokoval. Jsme vyjížděli z Chumutova na zátah do středu Anglie. A to snad bylo 1200 km nebo tak nějak, nebo jeho, ještě s trajektem a to. No, přes že jsme spali. No ale taky jsme jeli ve dvou a, a mm. prostě Tundercat, jako, je to taková polocestovní, ale prostě normálně to byl, jsem, byl tenkrát, jsem měl tenkrát, měl jak, jak debil normálně tu, že uh, je kombinézu jednodílnou s jde, s z s, s Vídně. Mm -hmm. <laughs> teď jsem se jmenoval snad pro bike, nebo pro biker, myslím. Tak, taková levná značka. A tak, jakože velké cestovatelno, v celokožence tam. Takže dá se na všem. No, teď jsem viděl na YouTube, co mě úplně ostřelilo, hlavu bylo, když uh, jezdí přes celou Kanadu na takových těch. Uh, jako skutrech, prostě padesátkových, jo, asi na všem, no. Fakt to je... Myslíš, že tam neexistují limity? Limity jenom si dáváme do hlavy, ale, že bychom náhodou chtěli jako Enduro nebo Cenduro, jakýkoliv na, a tak dále. Jako, jasně, máš, jako, jako, máš věci, že na cest na, na ne, neprojdeš ne, neprojedeš offroad, ale taky jsem viděl nějaký takové šílenosti. <laughs> ale myslím si, že hm, samozřejmě jo, to záleží na, na, tom komfortu, že mm -hmm. jo, nějaký KTM Adventure ti dá jiný komfort než prostě šestka. Že? Ale pak máš tomu ten příběh. Ale, ale dá se, dá se na všem a jsme jeli třeba na Naháčích, na jsme jeli na, prostě po Itálii a, a, a dá se, nedá se na všem. A fakt jako, jako chtěl bych, aby ti lidi víc jako na tom jezdili, že by jako miluji okruhy a myslím si, že to je skvělý nástroj, jak se jako, jako zkusit si svoje limity, ale myslím si, že motorka je na to, aby jsme vyjeli prostě poznávat svět. Jako, mm -hmm. vím si, že já jsem byl uh, v Oxford, jsme byli na takové akci v Oxfordu v Anglii, kde se setkávají takový cestovatele po světě. A tam, tam ti teprve přijde, jako, že jsi úplný lempl, protože tam je prostě stará paní, která v 60. letech objela v 60. letech, prostě jela na nějakém starém bavoráku po světě. Jo, prostě Irán a tak. Jo. A skoro já ani nevěříš, když no. vypadá a vypráví, že? Chápeš, já jsem úplně lempl proti těm lidem, jakože Prostě, vlastně, to je fakt jako úplně srážka, že já jsem nikdy nebyl, jako já jako jezdím dlouho na motorce, ale nikdy jsem skoro nebyl, podle mě. Jakože v půl Evropě, jo, ale že bych jako byl někde mimo a to si strašně, chtěl bych to taky jako zažít, víš, a dát si prostě takový jako dlouhý štreky a, a, myslím si, že ta motorka na to je úplně skvělá. myslím si, že strávený život na motorce cestováním je fakt jako jako, jako máš ještě jinou cestu, takový ten cíl a sen, a kam by se chtěl podívat, na jak dlouho, jo, jo. a mm -hmm. tak dále. Nejlépe celý život samozřejmě na motorce a kamkoliv no. po celém světě? V, v plánu je, Máme v plánu, uh, jsme plánovali Patagonii v Chile, mm -hmm. ale to jsou všechno dost náročné, jako finanční uh, věci. No. Takže, mm, jako a máš horizont, kde by si to chtěl udělat? Protože než než teďka, než furt rozmíříš nějaký no, biznesy. tak. <laughs> To je strašný, že? To prostě ti ten život tě spolkne a vyplivne a ti 60 a už prostě... a tak taky se dá, no. Jako, uh... Asi je moj, jako na nás ta možnost, kdy si řekneme dost a teď chci zažívat a vlastně si plnit ten sen, který je. To já jsem měla třeba tím, že vlastně tady začal covid a já jsem si říkala, já chci jednou procestovat Gran Canary, dala jsem si na to pět dnů, koupila jsem si jednou jednosměrnou letenku. Až jsem pak byla další dobu, ne už? Půl roku. <laughs> <laughs> s jedním Ty... batuškem a s přilbou pod, pod ramenem, mm, že jo? tak taky se dá, no, taky se dá. <clears throat> Že jo, jo. Já jsem tam nikoho neznala a hmm. rozhodně ne vás, že? Takže <laughs> se se tam najednou vyskytla. A myslím si, že to je ten proces toho, kam nás to posune, jenom si říct vlastně, tohle chci zažít. Jo, jo, je pravda, že já jsem docela hater takových těch jako follow your dreams, ale mm -hmm. prostě něčeho to platit musíš. jako jo? To je prostě letenky, ubytování, tak. Takže jako, m, není, jako nejde to udělat jako jen tak, jo? že prostě Musíš prostě fakt obytovat něco tomu, nebo si prostě někde na to vydělat, nebo prostě se nějak živit online. Jo, není to jednoduchý, myslím si, že ne, ale, ale musíš si vzít ten život do svých ruk a říct si prostě, je to na tobě a nevymlouvat se na tisíc věcí, víš, že to jako není vina prostě tvých rodičů nebo prostě nějakých jako věcí okolo. Fakt, jakože hodně lidí vím, že mi říká, no jo, ty si žiješ prostě jako teďka svůj sen a tak a. Jako, ne vždycky to je úplně jedno. Já jsem to nevyhrál v loterii, já jsem mě to nikdo nedal, já jsem tam nikoho neznal, já jsem se taky musel naučit španělsky, já jsem taky studoval, prostě seděl jsem v tom, e, taky jsem prostě zažil pády a, a víš, jako, že teďka fakt jako cením toho, když prostě člověk si řekne: hele, To je prostě moje e, věc, e, můj život a, a vezmi to do svých rukou a, a, a nevymlouvat se a prostě fakt jako. Jako, de, jako Myslím si, že člověk, který prostě víš třeba, když nemáš nějaké omezení, jako já nevím, že prostě. Já nevím, jako. <těž> <třeba jsem to> <těž> <zamotály>. <těž> jako, že nemůžeš chodit nebo něco podobného, uh, nebo mít zdravotní handicap nebo tak No jasně, <těž> ale uh, dá se podle mě fakt limity jsme my a Kor mm -hmm. takhle, když se z Evropy, že chápeš, to není jako třetí svět. Že... Takže Andro, kdy začneš svoji cestu? No tady, tady a tady modricuju, z... že jo, pak, jo, a, pak ne, a pak nejedu. No. Tady, Protože plas... já, jak jsem tam byla za tebou, no respektive byla jsem na Gran Canaria, tak uh, jsem úplně viděla, jak ty si chceš aspoň jednou za část sednout na tu motorku a se projet. Jo, my teďka, mám, v, co mám v plánu, tak chceme obět ty ostrovy a natáčet tam jako takový, uh, uh, ne, nejenom o motorkách, ale předat jako, kde je třeba nejlepší jídlo, kde si dát nějaký mm -hmm. výhled, dobré cesty a tak. A, a chci poznat i těch, já jsem teda byl na všech těch ostrovech, ale chci je poznat víc dohloubky určitě, no. takže takový jako content prostě... Hmm. My jsme vlastně, Ondro, nakousli to, že to, že ty jsi se tam ocitl, neznamenalo výhru v loterii a neznamenalo to, že budeš mít na jedno velký biznis a obrovskou firmu na půjčování motorek, nádhernou půjčovnu, spoustu motorek 2, 23 a 20, to je jedno. Ale vlastně to znamenalo to, že se tam ocitáš a musíš se vlastně začít potýkat s byrokracií, potýkat se vlastně jako už jenom s cizím jazykem, nevíš, jak to tam funguje. Tak jaký byl ten začátek, když si na něj spomeneš expo, a jaká je vlastně teďka současnost? Jestli to dokážeš nějakým způsobem hmm. schrnout, aby si to divák dokázal představit, že ti to vlastně jako nespadlo do klína, nespadlo to nikdy nikomu z nás, kteří milujeme ty motorky, ale většinou to je zatím ta práce. Hmm. Um, díky za otázku. To je taková, se na to ptá hodně lidí, jo. Je to takový dost nepředstavitelný, ale je to, uh, je to možný, je to fakt o tom, uh, nebát se, zkoušet a samozřejmě jako v tom Španělsku byrokracie je docela známá, že to je takový problém, ale musíš prostě být bulldog a jako vytrvat. No. Já jsem byl, když jsem byl, si dělal rezidenční kartu, tak jsem byl čtyřikrát prostě, protože mě tam furt vyhazovali kvůli prostě úplným nesmyslům. Mm -hmm. a a musíš prostě, dílej, když, je, když, se do něčeho pustíš a uděláš ten první krok do neznáma, tak já, jsem, já mám takový pocit, že tě to vždycky, zaně, vždycky tě to nějak odmění. Jo? Já jsem třeba poznal fakt skvělý lidí a, a a lidi ve světě prostě jsou 90%, 25% lidí je dobrých a vždycky a rádi ti pomůžou. Souhlasím. Fakt, jako fakt je dobrý si dneska zeptat, uh, uh, když něco nevíš, tak se někoho zeptej, on tě, fakt jako spousta lidí ti rádo poradí, víš, že to prostě je v nás. A, takže jako asi ta vytrvalost a jediný ten to není. Jo. Kdybych si teďka představil, že jdu podnikat do, do Německa, tak No, tak dobře, v německu se mluví anglicky, no, ale prostě třeba do země, kde je třeba angličtina jako pozadí a musíš se naučit nový jazyk, tak trvá to a, a musíš prostě požádat někoho a pomoct a prostě, ale už, třeba, už mám asi výzkušenosti teď, no, ale mm -hmm. asi asi ta vytrvalost a to odhodláně bys prostě po třech měsících uh, se, se nebrečel, že chceš doma, že chceš si dát smažák, <laughs> <laughs> ale um, takže jako asi e Dívej, mě občas napíše někdo, že bych chtěl prostě, že napsal mi pár lidí, že, by, že je to jejich sen, tak prostě něco takového dělat. Kam tak a je to je v pohodě, jako že já k něj jako předám jako zkušenost, jo, ale prostě ty lidi do toho nejdou potom, víš, protože hmm. buď je tahá jako to, že prostě odjet do ciziny a nechat tady rodinu a nechat tady kamarády a, a začít znovu a je, není pro každého. Já jsem teda začal v době, kdy mě bylo 27, tak to bylo takové jako perfektní, prostě vlastně, nebylo jako svobodné a všechno, takže to, to, bylo pro mě to bylo docela jako v tomhle jednoduché, no, ale, ale určitě, pokud máte nějaký sen, tak a, se to nebáda. ale důležité je, aby to mělo jako smysl v tom, že je to třeba produkt, který prostě víš, jako... Má hlavu a patu, někam směřuje a, a, někdo a ho jako má přidanou hodnotu, ano. Takže prostě, a včas třeba se někdo konzultuje se mnou nějaký třeba za biznis nápad, tak a to musím prostě na říct, že hele, to, kdo si to koupí, jako víš, to si nikdo nekoupí prostě. Víš, nebo to je drahý, nebo to prostě nikoho nezajímá. Takže to je, když to má hlavu a patu, a, že jo, tak bizn, ten můj biznis není jako inovativní, jako extra. Samozřejmě my se snažíme dělat nějaké inovace v tom, jako mm -hmm. v tom odvětví, ale to tam bylo odpradávna a byly tam, jako je tam konkurence, a, takže víš, že tam ty lidi jako to, že to tam jako víš, kdyby to bylo někde, prostě na svaté Heleně, která je z 1500 km nebo 5000 kilometrů daleko a nic tam nejezdí, mm -hmm. tak tak je to debilní nápad. No. Co by si chtěl zkázat svému mladšímu já <laughs> a poradit, kdyby se takhle vlastně z toho své, z tvé pozice teďka kolik... To je dobrá uh, tázka, tyjo, Co by si jí chtěl jako vlastně zkázat nebo jemu, hele uh, tohle nedělej, tohle udělej, uh, neboj se toho, neposer se z těch věcí a tak dále. Co by to bylo, ten zkaz? Ale já jako... mhm. Dobrá otázka. Já myslím si, že... Co by to bylo? Asi, asi bych se ještě učil víc těch jazyků, no. To možná taky. A těch není nikdy dost a můžeš se je učit pořád. Teďka se, teďka si chci věnovat italštině, protože se mi strašně líbí. Ale co bych jich vzkázal... Hmm. tyjo, asi, bych jako, asi by nelituju ničeho, co jsem jako udělal. Víš, že to... to... není o tom litování, ale spíš takový ten vzkaz, dej si pozor na tady to. Nebo pojď udělat nějakou věc jinak. Asi bych uh, vy, uh, vy, kup víc bitcoinu. a <laughs> <laughs> Ano, tak samozřejmě by ti to pomohlo v tvým dalším investičním jo, plánu na Tenerife, že to ano. si budeme povědat. Asi bych, uh, ještě bych výslačil na to, abych se nebál dělat věci, že prostě ten se život prostě fakt jako je, je to je takový fráze jako debilní, ale jako ten život fakt jako plyne strašně rychle a mm -hmm. je to jsme úplně taková kapička v moři a myslím si, že fakt jako víc, ještě víc, více do bych si dodával, jako to určitě, no, že fakt se to nebár, no. Takže Jaký máš teda odhodlání teďka? Teďka. Uh, mám ještě v hlavě jeden projekt, který už jako už i celosvětovou jako úroveň má, jako že teda, že by to mělo být něco po celém světě, mm -hmm. tak to je takový hodně, co mám v hlavě dlouho. Je to ta s motorkama cestování a tak. A další plán je. Uh, to Tenerife, teda další prostě pobočka a víc jezdí na motorce a víc objevovat. Víc spát pod čirákem na motorce. To, Protože najednou zjistí, že prostě jako podniká, že to sice fajn, ale když jsem spal prostě na podstat pod čirákem na motorce, to se nepamatuju, Že to je prostě na, to mě sere. Víš? Tak já přiletím a jdem spát po Čiráku. <laughs> to si jako dobrý plán. Teď jsem nedávno viděl nějaký video na, na Instagramu, na v tom Rios, takový prostě jak tam plně, jak se probouzíš a prostě to se Je to neskutečný a je to fenomenální. Na Gran Canary je úžasný probuzení vlastně, když tam dojedeš na pláž, hmm. tak se tam probudíš. To je. A nehledě na to, že já jsem tam spala pod Čirákem teda a kolem mě byly další auta, a přicházely ke mně ty Španěle a Španělky a furt se ze mě ptali jako... A, jak jako spíš počírák? Jako, že jako tady ty nemáš auto? Ne, já mám motorku. Jako ty spíš pod motorku a není ti zima? A vůbec nedokázali pochopit, že mě to baví a já to miluju a že tam je ten krásný pocit vlastně. Takže určitě jako, mm, víc život není jenom práce, že? a je potřeba taky prostě dělat věci, co... Žeho? A tady sice jako tlačím tu mantru toho, že cestou, ale sám to nedělám, takže to chci jako, to chci zase si vrátit k tomu, k tomu jako vrátit se k tomu uh, jednoduchému kdy prostě fakt jdeš na motorce, nevíš kam, jako, víš aspoň směr, ale nevíš, co tě čeká a to je ten adventure. Teďka už tu Gran Canaria znám tolik, nebo i ty ostatní ostrovy, že prostě tak jako skoro tuším, co je za to, jako víš, že že už to fakt znáš do detailu, mm -hmm. takže asi, asi něco dalšího. No. Takže nechám teda diváky, teda posluchače a diváky ještě nap, napnutý, ale, ale třeba za, za za nějakou dobu se projeví další věci. Prozradíš nějaké své tajemství a nějaké své plány. Já to ještě vlastně takhle jako ucelím a řeknu, že vlastně na Gran Canary jako takový, ty máš pobočku nebo přímo půjčovnu v Las Palmas, centru města, relativně blízko u oceánu a relativně v tom nejrušnějším středu města. A s tím, že vlastně půjčuješ motorky po celém ostrově a na ostrově i další, je tam možnost vlastně půjčení a odjet na Tenerife nebo na další jiný když tak doplň. Ano, teďka momentálně vozíme eh, pro skupiny na Tenerife dodávkama. Bude tam, a chceme tam i teda tu pobočku, ale zatím to děláme takhle. A druhá věc je, dáme, dá se i, mám klienty teďka, co si půjčují na Fort Venture, a ty si normálně vyzvednou z lodě. Že to po, jenom, jenom mm -hmm. dáme na, na loď, oni si to tam vytáhnou sami už potom a Máme všechno online a už je to jako docela zautomatizovaný pěkně, takže. Takže dá se dá jako, hele, za, za penízký se dá to dojistit na, <laughs> na jakýkoliv ostrov, jo? <laughs> Já si myslím, že spousta diváků a vlastně to cestování na Gran Canaria má i z mého profilu, profilu celiška, no. že tam je spousta videí, takže kdybyste náhodou si chtěli podívat, tak tam mrkněte, anebo právě u Ondry vlastně na profilu A takže bude teďka, ty přijedeš ne ještě teďka tento sezonu? Určitě jo. <laughs> to si chtěl slyšet, ne? Za chvilku, až dotočíme tenhle díl, tak mi něco určitě vymyslíme, tak, vážení tak si jde diváci. kupovat letenku. <laughs> a nebo jestli se to chcete to dozvědět, tak my teďka půjdeme natočit bonusový díl na Patreon a tím pádem vy, který jste si to zaplatili, a respektive nás tím podpořili a že může vznikat tenhle ten krásný podcast, tak se dozvíte možná zákulisní věci, ještě které nevyplavou ani na povrch ani na sociálních sítích, tak možná ještě něco jako prozradíme tam. Já určitě prozradím nějaký věci ještě. <laughs> Andro, je něco, co by si chtěl zkázat divákům prostřednictvím tady toho podcastu, protože už máme skoro hodinu 20 za sebou a půjdeme ještě ne. natáčet dál. To, jsme to protáhli. Um, co bych jim zkázal, ať, ať na já samozřejmě mám motorce jezdit bezpečně a už a, ne, a, prostě, já vždycky jezdím s takovou jako představou, že chci dojet, dát si prostě třeba večer to pivko a, prostě, jako víš, že, ten, že tam je ještě nějaký život zatím, že zbytečně prostě ztratit život na motorce podle mě jako strašná mm -hmm. škoda. A, a, ale aby se cestovalo a poznávalo jiný krajiny a nebáli se prostě vyjet do zahraničí, no, to bych jim asi vzkázal. Ne třeba na Gran Canary, ale třeba i kamkoliv, na Slovensko, do, na Balkán, teď všude, všude je fajn, podle mě, všude jsou dobří lidi. A je něco, co bys chtěl vzkázat našemu podcastu? No, aby jste natáčeli podcast taky na, na ostrovech u nás. <laughs> to je to, co domluvíme, ne? Možná. Máme tam jeden speciální díl přímo na pláži. <laughs> Vážní diváci, to rozpracujeme v tom, v tom bonusovém díle, jo, tohle. Ondro, moc děkuji, že jsi přijal pozvání, který jsme uplekli vlastně v lednu, možná na Gran Canary, jako takový. Díky moc. A zároveň moc ti přeju, aby se ti ve všem dařilo, a zároveň, aby si i cestoval a užíval si ten proces na té motorce, protože ten je velmi důležitý. Díky moc za pozvání a držím palce. Děkujeme. Vážení diváci, děkuji, že nás sledujete, odebíráte, to je to tlačítko tady takhle pod tím videem, musím to říct, pardon, a hlavně, že nás i komentujete, že tam necháváte vzkazy, protože ty se dostanou nejenom ke mně nebo k Adamovi, který je teďka za kamerou, ale vlastně i k těm našim hostům a budem za to velice rádi, jestli máte nějaké uh, uh, poznámky <laughs> a nebo uh, nějaké vzkazy, budem za ně opravdu moc rádi. Děkuji, že nás sledujete, my jdeme natočit bonusový díl na Patreon. Mějte se krásně, nádherný den a jezděte bezpečně. Čau, čau. Děk. Nice. <tějí> Celiška říkala, že to bude ve španělštině ten bonus. Takže hola, buenos dias. tam? Muy bien, gracias. Perfecto, aquí estamos en podcast. <tějí> <tějí> Chceš to uvíct ve španělštině? <tějí> tak, já, tak třeba se budu ptát já v tom bonusu teďka. Takže no, uh, žeš. Celiško. <tějí> Okruh nebo enduro. <tějí> Ale musíme dneska se podívat tady s divákama, s posluchačima, že jsem na totální... Jako dneska jsem se cítil poprvé po 10 let podveden. Ať nám tedy Eliška řekne jednu věc, kterou třeba o tobě nikdo moc neví. Jednu věc, o které... A pak řeknu taky. Ale jakože třeba... Jako od motorek nebo... Cokoliv, ať z osobní života. Ne třeba, že bys jako něco upradla, ale spíš jako... Jo, všichni si myslí, že...